Posloucháte .cz, podcast od vývojářů pro vývojáře o technologiích Microsoftu a o všem, co nás kolem nich zaujalo. Tohle je 66. epizoda, já jsem Martin Šimeček, je tady samozřejmě taky Vojta Mádr. A ve světě stále zuří koronavirová krize, nicméně už trošku polevuje. V České republice už se ta opatření zlehčují a my se postupně začínáme taky vracet do běžného provozu. Takže pro ty z vás, co nás posloucháte v tom čase, kdy nahráváme a netrpělivě čekáte na nové díly, tak vězte, že už jsme zpátky a naši hosté už taky začínají být dostupnější. O čem to bude dneska, Vojto? Dneska si budeme povídat o Havajských ostrovech. Podíváme se na Maui. Pro ty z vás, co neví, co Maui je, je to jaká novinka, která byla oznámena na Microsoft Buildu, ale myslím si, že víc nám o tom řekne náš host. Přesně tak. Máme za sebou Microsoftí Build 2020. O tom bychom možná mohli i trošku promluvit, ať to máme v historii zaznamenané, protože tenhle Build byl dost specifický. Co bylo jinak? Proběhl celý online, takže všechny přednášky byly online. A musím říct, že byla vynikající potom rozhovor s, nebo respektive sekce se Scottem Henselmanem, kde si zval různé hosty a myslím, že měl to ze svého obýváku a třeba rozhovor mezi ním a Nathanem Friedmanem z GitHubu byl jeden z nejlepších rozhovorů, který jsem od Microsoftu za poslední dobu viděl. To bylo opravdu upřímné povídání pro developery, já jsem to teda strašně užil. Přesně tak, to úplně souhlasím, že to bylo takový přirozený, úplně normální, tím, jak to nebylo na té nasvícené stage, což jako Hansman je dobrý vždycky, ale přeci jenom i ty ostatní speakři byli takový uvolněnější a i na mě to působilo mnohem líp, takže doufám, že Microsoft si z toho něco vezme, i z toho pozitivního feedbacku a třeba to takhle začne dělat i do budoucna. Tak jo, pojďme na naše hlavní téma. Většinou v našem podcastu se zaměřujeme na konferenci Build. Konference Build, kde se stane vždycky spoustu věcí. My jsme tady v několika dřívějších podcastech rozebírali nějaké konkrétní věci, co se na Buildu udály. Ale tentokrát bychom se chtěli zaměřit na jednu věc, která vlastně byla asi největší vývojářskou novinkou. A v podstatě tento díl bude spojovat takové dva díly, které jsme tu už měli. Jeden bude díl s Monem, kde jsme probírali, co je to Mono, a druhý díl, to jsme s Karlem Zikmundem, když jsme se bavili o .NET 5. A protože .NET 5 a Mono má v současnou chvíli hodně společného, tak jsme si opět pozvali Marka Šafáře. Ahoj Marku. Ahoj Martině a Vojto. Můžeš se divákům ještě představit, ty, co neslyšeli předchozí díly, co jsi u nás byl? Tak je pravda, že už je to nějaká doba, kdy jsme se naposledy spolu povídali, jestli mě paměť neklame, tak to bylo asi rok zpátky, a takže pro všechny ty nový posluchače od minulého roku, já jsem Marek, pracuji pro Microsoft a zabývám se primárně vedením týmu, který pracují na .NETu, na Monu. A spoustu věcí, které my děláme, je víceméně taková ta neviditelná runtime část, to znamená věci ohledně virtuální mašiny, garbage collectorů, překladačů, kompilátorů, knihoven a všechno to, co v podstatě udělá dotnetem, než se to dostane k někomu jakoby do vývojářského prostředí. A ty nás, Marku, prej dneska vezmeš na Maui. Já jsem se díval, že Maui je druhý největší ostrov v Havajských ostrovech, a asi dokonce 17. největší ostrov USA, tak to jsem zvědavý, jak se tam dostaneme, protože korona krize stále trvá, ještě se nic nezměnilo. No já budu velmi rád, když se mnou pojedete na Maui a já budu sám rád, když mě tam dotnet vezme, protože nevím, jestli se to už kluci probírali v nějakých z předchozích podcastů, nebo je to víceméně nová věc na vašem stole, tak Maui je taková novinka a je to něco, co se na Buildu zmiňovalo jako by nějaká taková dlouhodobější vize, jak dále zunifikovat multiplatformní vývoj. Aha, takže je to .NET Maui. Takže správné, ano, správný termín je .NET Maui. A sám jsem byl poučen ho používat, takže se to snažím jakoby šířit dál.
A takže pokud možno zkusit to s tou kombinací .NET. Takže MAUI, co to znamená, jenom když si rozvedeme ten akronym, ať jsme teda kompletní. MAUI je víceméně takový speciální akronym a přišlo to na něco, co samozřejmě existuje. A my jsme tak nějak jakoby, jsme tak nějak koumali, jak by se to dalo dál zabalit. A další ten krok přišel k tomu, že jsme ty aplikační UI chtěli ještě víc rozšířit. Takže se tak nějak hádalo, spekulovalo a přišlo se z Multi Application UI Framework, jestli si teď já správně vybavuji celý přepis toho akronymu. No, já než se vrhneme do víru MAUI, tak možná bych se ještě vrátil trošku zpět a zeptal bych se, my jsme si minule povídali s tebou o Monu, co s MAUI a vůbec za Marinem souvisí a co teďka jak vypadá vlastně Mono? No tak Mono na tom je pořád lépe a lépe. Nechci se sebe chválit, ale než skončíme přímo i na MAUI, tak jedna z věcí, která byla také anoncována na buildu, byl client-side Blazor, což je další věc, která, řekněme, třeba potenciálně může skončit i v MAUI, ale to, co se anoncovalo na buildu, byla verze 3.2, která právě má v sobě jakoby první podporovaná verze podporu pro v podstatě UI v rámci browseru. A to, co to všechno pohání, je WebAssembly a to, co vlastně dokáže ten C-Sharp přetransformovat do WebAssembly, je zase součást jakoby Mono VMN, Mono VCL a Mono Tooling. To znamená, to je to, co my jsme, s čím jsme byli hodně, hodně teďka zaneprázdní za poslední, řekněme, 6-9 měsíců, dostat to do stádia, kdy opravdu jsme mohli mít nějaký první release. A to je víceméně na co si myslím, že tým je teď momentálně docela hodně pyšný, protože to je taková docela exciting technologie. To první věc, kterou zase my snažíme se dostat na web, kde možná si někdo ještě z dávné historie pamatuje o něčem, co se jmenovalo Sivala a tak dále. Takže to je víceméně další taková jakoby způsob, jak udělat opravdu cross-platform UI. A to je to, co nás jakoby nejvíc teďka zatěžovalo a jakmile to už jakoby spadlo z toho stolu, tak MAUI a taková ta vize, nejenom ohledně, co bude třeba v dotnetu 5, ale i v dotnetu 6, je to, kam jakoby směřujeme. To znamená, hlavní věc, co se jakoby řeší, je, jak jsem už zmiňoval předtím, je ta unifikace. Takže Mono se víceméně unifikuje, aby se přiblížilo ještě víc k dotnetu, aby všechny tyhle ty věci ohledně třeba toho multiplatformního chování a tak dále byly v rámci té vize One.net, co prostě sobě nejblíž. Z hlediska Mona teda můžeme říct, že stále žije minimálně na webu a vy jste v tuhle chvíli vlastně s Blazorem spokojení, on vlastně vyšel, už je GA, je ready, smí se používat i pro produkční aplikace, takže tam to Mono pořád je a pořád se rozvíjí, anebo je prostě cílem z něj udělat vlastně .net na konci? Určitě cílem, záleží, co přesně si představíš pod pojmem udělat z něj .NET. A tím způsobem, jak my jsme to teď pojali, je, že Mono, jakoby ten virtuální stroj, ten speciální runtime, tak ten existoval, existuje a bude existovat. Nejsou žádné plány prostě to odstranit a nahradit něčem jiným. Je to víceméně taková speciální, řekněme, možná i komponenta, ono je to víceméně jakoby hodně velká komponenta, ale je to víceméně taková věc, kterou, když my vidíme a potřebu někam zaintegrovat, no tak použijeme, když tam je něco lepšího nebo něco, co Mono například mu chybí, tak použijeme něco jiného. To znamená, ten cíl je, řekněme, pro tu vizu toho .NET 5 a 6 a dál, mít možnost se vybrat, jestli ta konfigurace bude běžet na Mono VM nebo na Coursera VM. Takže to je jakoby to nejvíc, co my se tam snažíme jakoby zintegrovat a všechno nad tím, všechno okolo je to, kde se teď ta unifikace dělá. To znamená, všechno ostatní by mělo být ideálně se chovat stejně, být identický, nejen na úrovni jakoby toho, co vidí ten vývojář, ale i vevnitř. To znamená, když si, řekněme, v budoucnu někdo pustí MAUI,
pustit si Maui na iOS a chtěl by to samé si pustit a cílit s Maui například hypoteticky browser, třeba přes Blazor nebo přes něco jiného, tak to chování, ten kód tam bude víceméně téměř identický. A to je vlastně ten cíl, na čem se teď co nejvíc pracuje, ta idea mít jeden .NET, nemít .NET framework, nemít Mono, nemít .NET Core, ale mít opravdu jedno místo, kde někdo může přijít a když to změní, tak ta změna se zpropaguje kamkoliv. A samozřejmě i to chování toho toolingu okolo toho potom bude zjednodušené, protože když se něco builduje, no tak se to vybuilduje jedním způsobem a chová se to všude stejně. Pro mě jako vývojáře by pak mělo být transparentní, jestli pod tím běží Mono nebo cokoliv jiného, nemusím řešit, jestli si nainstalovat Nuget, tady ten nebo tamhle ten, prostě tam hodím .NET, řeknu, že target je v tuhle chvíli web a ono mi to vygeneruje Blazor. Přesně tak. Teoreticky v tom nejzjednodušenějším scénáři si to můžeš představit tak, jako že ty builduješ si svoji konzol aplikaci a přes nějaký switch si řekneš, dobře, tak já to teď chci zkusit, aby mi to běželo s jiným runtimem a ten runtime je třeba Mono interpreter. A nic jiného neuděláš. A prostě ani se to nebude chovat jinak. Ano, bude se to chovat jinak v tom smyslu, že to třeba může být trošku jinak performance-wise, ale zase to může brát mít memory a tak dále. Ale to chování a to, jak to API jsou vykonávány a tak dále, to všechno zůstane stejné. A co to znamená jako pro mě třeba jako kontributora? Bylo tam nějaký, momentálně vyvíjíte nad repozitářem Mona nebo .NET 5, nebo nějakým teďka vyvíjíte momentálně repozitáři? Momentálně jsme pořád ještě ve fázi, kdy víceméně podporujeme plně oboje. To znamená, že produkty, které jsou postaveny momentálně na Xamarinu, tak ty původně vycházely z Mono, říkáme tomu Mono repozitář a ten pořád dodržujeme, protože ty produkty se pořád podporují, pořád se bude releasovat nová verze, ale v tu samou chvíli proběhla a i víceméně se zaintegrovala změna, kde Mono, jakoby ty věci, o kterých já jsem mluvil před chvíli, to znamená ta virtuální mašina a takové ty core věci, tak ty byly přemigrovány už do té runtime repo. Znamená, Mono momentálně žije jakoby ve dvou světech a je tam nějaký způsob automatické synchronizace, který řeší to, že když někdo udělá pull request proti jednomu repu a má smysl v tom druhém, tak se to automaticky zaintegruje, zmeržuje a zpropaguje tam, kde je potřeba. A jak dlouho ještě hodláte Mono repo podporovat? Je tam nějaký, máte na to nějakou roadmapu? Tak to je taková otázka, že když by se zeptal mě asi před dvěma měsíci, tak bych ti dal úplně jinou odpověď, než bych ti dal dnes a nejspíš možná i kterou ti dám za dva měsíce. To znamená, není tam žádný striktní datum, kdybychom chtěli přestat ukončit. Ono samo o sobě je prostě open source project. To znamená, ten projekt bude fungovat, já předpokládám, že bude fungovat možná po další roky a roky. A tam jde spíš o to, kde jakoby bude ten náš primární fokus, nebo ten fokus toho týmu, s kterým já třeba pracuji, nebo který pro mě pracuje, a tak ten se bude a postupně už se přesouvá víc do toho, do té runtime repa. To znamená, že ty věci skončí v Manu, ale neskončí tam jakoby první, ale jsou zpropagovány nějakou prostě automatickou logikou do toho repa, kde by měly být. Takže předpokládám, že Mono čeká osud .NET frameworku, že bude open source, budou tam nějaké security patche, ale už se víceméně bude vyvíjet na .NET 5 repem, že jo? Všechny tyhle věci, o kterých se bavíme, to znamená věci ohledně Maui, věci ohledně nějakého nového upgradeu Xamarinu a tak dále, ano, ty všechny věci vyjdou z .NET Runtime repa, a budou se prostě buildovat jako součást .NETu nebo .NET Core, můžeš to tak říct. Co jakoby komunita nebo další lidi udělají s tím repem, to opravdu já si ani netroufám odhadnout. A my nemáme žádný důvod jim klást nějaké omezení. To znamená, když prostě se někdo rozhodne, že Mono naportuje nějakou novou architekturu nebo tam přidá nějaké věci, tak to nejspíš udělám a nejspíš se to tam přistane a půjde ten vývoj zase nějakým dalším směrem z toho repa.
V tom blogpostu, který uvedl Maui světu, jsme se dočetli, že je to vlastně evoluce Xamarin Forms a že Xamarin Forms jako takové, nebo Xamarin obecně, vlastně zmizí postupně v dotnetu a víceméně přestane existovat. Je to tak? A respektive jak to pak bude fungovat pod pokličkou? Jak to vypadá vlastně takováhle změna, takovýhle přechod? No tak to je něco, co zase můžeme rozdělit na dvě věci. Jedna věc je, jak je to vidět navenek, to, co se ukazuje vám, nebo i vývojářům, když někdo otevře projekt, otevře si Visual Studio, udělání projekt, tak tam něco uvidí. Ale ty věci, které jsou v podstatě pod tou pokličkou, my se snažíme udržet tak, aby byly co nejvíc kompatibilní mezi sebou. To znamená, ať už nějakým způsobem se něco rebranduje, tak my nechceme, aby ty vývojáři, kteří už napsali nějaký kód oproti Xamarinu, nebo i řekněme oproti části tomu Xamarin Forms, tak aby museli začít znovu. To v žádném případě. To znamená, viděl bych to tak, že náš cíl je, že opravdu je to prostě evoluce, jak dostat Xamarin Forms na ještě víc platform, ale nechceme přitom rozhodně házet klacky pod nohy stávajícím vývojářům. To znamená, to, co je v plánu, je, že Xamarin bude pořád jakoby ta nativní část Xamarinu pro iOS a Android bude pořád ta věc, která bude používána v Maui, jakoby ta infrastruktura pro cílování nativního UI na mobilech. To tam pořád zůstane. S tím, že nebude to teda jakoby už vycházet, řekněme, do té frameworku přes Mono, ale jakoby ta infrastruktura pod tím bude plně v gestci a plně používat .NET Core. To má samozřejmě spoustu výhod a spoustu změn taky nechtěných, ale vidíme to tak, že ty výhody jsou tak značný a tak jakoby užitečný, že prostě se to snažíme udělat co nejdřív, je to možné. Znamená to, že bylo potřeba třeba v části Xamarinu, který se instalovali v rámci Visual Studio instalace, úplně vytáhnout do extra knihoven, případně je třeba i přepsat, a aby to vůbec takhle fungovalo? Přesně tak, že když se podíváme někde, nebo když se podíváš na to, jak je Xamarin existoval a jak vznikal, tak víceméně Xamarin je hodně dneska svázaný s Visual Studio. To znamená, někdo si musí vzít Visual Studio, nainstalovat si Visual Studio a s ním mu přijde Xamarin. A to je jedna věc taková zásadní, na které my pracujeme. A víceméně jsme na tom strávili posledních měsíců a budeme dalších pár měsíců na tom dělat, je dostat tohleto ven a udělat z toho něčemu, čemu my říkáme zatím jakoby neoficiálně, ale něco, co my říkáme jakoby optional SDK komponent. To znamená, že nebude tam žádná striktní vazba na Visual Studio, ale to, co ti bude stačit, je, že si nainstaluješ .NET SDK, můžeš si spustit například terminál, dáš si příkazovou řádku a přes jednoduchý příklad si doinstaluješ ten workload, ať už je to MAUI nebo nativní iOS, přímo pro tvoje SDKčku, já nevím, někde na CI serveru nebo na tvoji lokální mašině. Jestli to bude přes Visual Studio, jestli to bude přes CLI, jestli to bude přes VS Code nebo přes potenciálně nějaký další ID, je to, co my chceme právě změnit a udělat ještě flexibilnější a ještě prostě unifikovanější s tím stávajícím konceptem .NET komandů. A to je to, co víceméně bude taková ta nejzásadnější změna pro ty uživatele pod tou, řekněme, pokličkou. Takže to v praxi bude znamenat teda, že já si stáhnu .NET Core nebo .NET 5 SDK a pak si budu muset ještě teda v command line jako dostáhnout ty balíčky, co se týkají Xamarinu. Nebude to tak, že si stáhnu to SDKčko a hned to půjde spustit. Chápu to dobře. A rozumíš tomu dobře, ale zase my nechceme být tak tvrdí na ty vývojáře, my nechceme, aby věděli, co všechno musí udělat. To znamená, to je jakoby ten koncept. To znamená, ten koncept je o tom, že my chceme, aby to SDK bylo co nejmenší. A jo, to znamená, někdo si stáhne do ten SDK, které bude prostě jenom omezené na to, aby vlastně mohl pracovat s tím řekovat dotnetem a mohl si možná vybuildovat nějakou konzolu aplikaci. Jakmile uděláš něco jako dotnet new iOS,
tak ten systém ví, že si má dotáhnout a má zkontrolovat další balíčky, které jsou potřeba k tomu, aby tohleto na ten tvojím stroji fungovalo. Samozřejmě nepůjdeme do extrému, nebudeme instalovat Xcode, to prostě bude jedna z těch prerequisit, která se zkontroluje a prostě napíše, musíš si nainstalovat Xcode například, ale všechny ty věci okolo, ty v podstatě se dostanou na ten systém přes standardní NuGet balíčky a ty potom víceméně už budeš mít vytvořený nějaký jednoduchý projekt a můžeš udělat .NET Build, případně .NET Publish a řekněme iOS Device a všechno to automaticky proběhne jakoby přes nějaký tooling, který se stáhne na pozadí. Což kdyby tohle byla jediná změna, která se tam děje, tak už tak mi to přijde jako super posun. To, že můžu fakt udělat .NET New a pak si to i otevřít ve Visual Studio Code, to je něco, co tady doteď nebylo a přijde mi to úplně fantastický. Takže díky za to. Je to, souhlasím s tebou, je to víceméně to ta největší motivace pro nás a je to to, jak já jsem zmiňoval na začátku, to, jak my vidíme jakoby tu, ten OneNet, tu integraci. Že opravdu, když někdo zná .NET Core, když někdo zná ten .NET CLI, tak je schopný s tím .NETem udělat téměř cokoliv, protože všechno se mu bude jakoby chovat podobně. Hlavně to bude absolutně killer feature oproti konkurenci, protože ty vlastně fungují teďka velmi podobně, i když ne tak perfektně. Třeba jako v případě React Nativeu taky si dostáhnete valíčky přes NPN-ko, ale ještě ten tooling není tak skvělej a .NET, teda ten, třeba .NET CLI si myslím, že je ještě daleko lepší. Takže jestli to bude všechno fungovat dohromady, to bude perfektní. No doufáme a říkám, je to to, co nad všem ty týmy teď nejvíc pracují a není to jenom samozřejmě, tohle to není věc, kterou udělá dotnet tým sám o sobě, to znamená spolupracujeme s dalšími týmy, že lidé ze Xamarinu musí taky samozřejmě přepsat a to, jak Xamarin funguje teď a samozřejmě má to i z těch takových těch side effect věcí je, že teoreticky všechny ty balíčky se doufáme zmenší, protože když někdo builduje například, že vytvoří si projekt, který bude cílovat například jenom tvOS, a tak my budeme schopni prostě stáhnout opravdu jenom to, co je potřeba pro tvOS. Dnes, jak je to všechno zabalené do Visual Studio, tak víceméně nikdo nechtěl, aby když už Visual Studio bylo nainstalované, tak najednou to zahlásilo chybu. A ty jsi tady oklikl a už ti to nepůjde, takže musíš jít zpátky do instaleru a vyklikat tady ty další čtyři možnosti. Tohle všechno jsem tak nějak jakoby schovat a interně už nám to funguje, takže doufám, že to není jakoby nic, co by se nepodařilo do 6.0 dotáhnout. A původní agresivní plán byl dokonce mít tohleto pro 5.0, ale bohužel, a myslím, že to bylo zmiňované i na pár z těch přednášek z buildu, jsme u toho museli ustoupit, hlavně kvůli koronaviru a dalším prostě věcem, které nám do toho vstoupily a udělali ten život trošku složitější a ty plány trošku komplikovanější, než jsme měli, řekněme, 3-4 měsíce zpátky. Jak velké změny můžeme jako vývojáři potom očekávat třeba i v našem kódu? Předpokládám, že věci jako Xamarin Android nebo namespacey obecně se změní. Jak jsem to zmiňoval předtím, jakoby ty věci, co se plánují vizuálně, jsou na té úrovni Xamarin Forms. To znamená, to, co se nanocovalo na buildu, změna namespaceu pro Xamarin Forms na Maui, a podobně pro Xamarin Essentials na nějaký systémový namespace, to je víceméně vše. Ten plán toho pod tím je, že Xamarin iOS a Xamarin Android jakoby APIs a jakoby namespace zůstanou tak, jak jsou. Ale jak už jsem zmínil pod tím, bude to víceméně volat úplně nějaký jiný kód v knihovně. A takže víceméně jakoby to, ten kód, který někdo napsal pro stávající Xamarin, by neměl být problém překompilovat. Samozřejmě bude tam muset projít nějakou konverzi těch projektových stylů, to znamená překonvertovat ze stávajícího Xamarin Series projektu na nějaký, řekněme, common SDK Project Style, který je opravdu trochu jiný, ale jakmile tohle se provede, tak ta vlastní kompilace už by měla projít automaticky. A pak je otázka, a jak moc se teda budeme mlšit v té exekuci. My doufáme, že ty změny, které tam proběhnou, budou víceméně jenom k lepšímu, ale nemůžeme vyloučit, že když my například uděláme něco tisíckrát rychlejší,
Takže to nemůže mít nějaký side effect na ten stávající kód, ať už negativní nebo i pozitivní. To bude moc rychlý. Takže nebude to první a myslím ani poslední případ, kdy změna nebo vylepšení rychlosti nějakého frameworku najednou odhalí nějakou race condition nebo nějakou prostě timeouty explicitní nebo něco takového. To samozřejmě jako je bohužel mimo náš dosah a jsme si toho vědomi, ale myslím si, že to stojí za to a prostě podstoupit tenhle ten jakoby tenhle tu migrační cestu. No a já jsem, když jsem sledoval ty novinky, teďka jsem pochopil, že teda Xamarin jako název taky vlastně vymizí, jo? Protože jsem koukal, že teďka bude vlastně, co se týče Androidu, to bude komunikovaný jako .NET 5 Android a bude se to zvyšovat podle verzí a iOS to bude to stejný, .NET 5 iOS, takže jako už interně počítáte s tím, že Xamarin název jako vymizí? No, tak on, jestli si všiml, tak ten, to jméno pomalu mizí z různých částí, že jo, začalo to, řekněme, Visual Studiem a dalším, takže ten brand sám o sobě zůstane tak, jak je, ale pro všechno, co my jakoby zintegrujeme, tak většinou to jakoby dává smysl ten prefix prostě odstranit. To znamená, když někdo pracuje, řekněme, znovu se vrátíme do toho CLI, do té command liney, tak dává mnohem větší smysl, když napíšeš .NET new iOS, ať už je to iOS nebo iOS app nebo iOS library, než aby někdo musel psát .NET new Xamarin pomlčka iOS, nebo co by byla ta alternativa. To znamená, na takovýchhle těch to zmizí, protože proč to nezjednodušit a víceméně to nemá žádnou jakoby a vazbu na to, co ten kód dělá. Jak jsem říkal, ty namespacy nejspíš zůstanou a jestli to zmizí z těch balíčků, to si myslím, že taky. A víceméně ta věc je už taky víceméně částečně hotová, ale zase je to jenom z toho důvodu, že víceméně to bude udělané jinak. Takže zase my nechceme, aby ty lidi byli zmatení, že najednou je to Xamarin a vlastně to není Xamarin. A takže když se něco bude buildovat například pro Android, řekněme na nějakém simulátoru, no tak nejpravděpodobnějc ten balíček bude pojmenovaný jako Microsoft.NET Android, nevím, X64, protože jakoby to dává v tom kontextu toho celého .NETu větší smysl. To určitě, to uvidíme, jak potom na to zareagují lidi, protože obecně v .NET světě ty změny u některých vývářů jsou hůř přijímané. No teď jsem zrovna slyšel Tomáše Herciga v jedné přednášce, jak tam říkal, že my dotnetoví vývojáři už jsme na tyhle změny přece zvyklí. Tak třeba to nebude tak zlý. No doufám, říkám tam, co samozřejmě záleží na tom, co ten vývojář jakoby cílí. Jestliže se bavíme o někom, kdo například psal knihovny pro Xamarin, tak samozřejmě pro něj ty změny budou trošku složitější, protože to opravdu jakoby trošku jiná architektura. Pro někoho, kdo píše a mobilní aplikaci, tak to nemusí být změna téměř žádná. No, my už jsme si za poslední dobu zvykli, že když tvoříme multiplatformní aplikace v Xamarinu, tak máme nějaký projekt, kde je sdílená část, kde je vlastně většina toho té logiky a v případě Xamarin Forms vlastně tam je i design a tak dál, ale pak tam většinou potřebujeme ještě takový ty heady, ty hlavový projekty pro ty jednotlivý hlavy toho draka, takže pro Android, pro iOS, pro Windows, dneska třeba už i pro web v rámci Blazoru. Jak tohle bude fungovat v MAUI? Znamená to, že si vytvořím .NET New MAUI a vzniknou mi tam tyhle ty všechny možné hlavy? Dobrý dotaz, to je něco, co ještě jakoby nebylo úplně specifikované, vydefinované. A jakým způsobem to bude zpropagovaný na to UI, no, to znamená, jakým způsobem ty si řekneš, dobře, chci MAUI pro všechno, nebo chci MAUI jenom pro něco, a to se nějakým způsobem prostě vytvoří, je možný, a říkám, ten template prostě ještě nebyl ani navržený, takže jsme hodně daleko od těho, ale já si dokážu představit oboje, to znamená, že tam bude nějaký výchozí, který bude cílit například jenom tu platformu, kde seš ty, a nebo tam možná bude nějaká verze, kde bude všechno a záleží to na těch kombinacích a co se tam vlastně přidá. Ale co je hodně zajímavé na té tvojí otázce je, že v podstatě zase, když se koukneme trošku pod tou pokličku, tak ten
to, čemu my říkáme ten target framework, a bude úplně jiný. To znamená, když dnes vytvoříš a za Money Forms projekt nebo knihovnu a podíváš se, co se vlastně děje uvnitř, tak uvidíš, že tam je spousta věcí, které používají nějaký target framework pro Android, nějaká další věc používá target framework pro iOS, TVOS, a tak nějak jakoby se to komplikuje. A takže to, co se snažíme taky teďka adresovat, nesměne se to pro 5.0, plány taky dostat to součást toho MAUI. Co by tohle mělo umožnit, je, že víceméně ten celý dotnet se zase jakoby unifikuje na úrovni API. To znamená věci, co třeba dneska jakoby pokrývá ten netstandard, se vrátí zpátky a bude to všechno srozuměný jakoby net 5, nebo řekněme spíš net 6. A já vím, že spousta těch slidů, spousta těch přednášek jakoby referuje, že tohle prostě má .NET 5 pomlčka, řekněme iOS například. A takže to je jenom zase z té doby, kdy jsme ještě doufali, že to dáme, že to prostě se to stihne. A reálně tohle všechno bude existovat až pro .NET 6. To znamená, když někdo napíše knihovnu nebo nějakou součást toho MAUI, tak prostě ví, že to vždycky bude vycházet z .NET 5. To znamená, to, co je postavené na iOS, tak je víceméně nástavba na .NET 5. Můžeš si to představit jako opravdu nějaký dodatečný SDK, který může přidat nějaký speciální platformní API. Ale ten core, ta common věc bude, řekněme, začínat vždycky od .NET 5. Ať se podíváš na konzol aplikaci, ať se podíváš na Blazor, ať se podíváš na MAUI, v jakémkoliv formě, tak tohle všechno bude jakoby unifikované. Tím vlastně pomalu vymizí potřeba .NET standardu jako takovýho, protože všechno pak už bude .NET. Vlastně to bude .NET 5 a hotovo. Nebo 6. Ano, pro ty věci, co jsou samozřejmě nově postaveny nebo zmigrovaný na, řekněme, .NET Core systém, tak pro ty ten cíl, nebo cíl, ta cesta bude, že jakoby můžeš si to představit tak, že nový .NET standard bude prostě .NET 5, .NET 6, nebo jakou verzi si vybereš. Samozřejmě pro něco, co musí fungovat s nějakou legacy verzi, ať už do té frameworku nebo něco jiného, tak pro ty pořád bude ten standard jakoby ten fallback. Ale momentálně neplánujeme nějak po této změně ten standard jakoby agresivně rozšiřovat, protože víceméně není moc důvod, že ty stávající systémy už nebudou přidávat API. Tak to je skvělý. Konečně se posouváme od Portable Class Libraries před .NET standard opravdu k jedné .NETové knihovně. To je podle mě skvělá zpráva. A je pravda, že to je to, co v té komunitě v těch lidech bylo opravdu hodně těžký vysvětlit, hodně těžký tak nějak jakoby zkousnout. Samozřejmě tam byly nějaký důvody, ale je to určitě hodně motivovaný tím feedbackem, který jsme dostali od lidí. A taky tím bojem, co my jsme museli svádět, to všem znovu a znovu vysvětlit, že jo? Protože ono, tím, jak to prostě má tu dlouhou historii, tak nemůžeš říct, dobře, tady je .NET standard 2.0 a tím to skončí a všichni budou vlastně rozumět, co to znamená. No a teď mě napadla taková věc, která může být v komunitě dost kontroverzní a určitě se o ní povedou dlouhé a dlouhé diskuze a debaty. A to je, který zaml nakonec vyhraje. Pokud MAUI má být univerzální nástroj nebo framework pro tvorbu uživatelského rozhraní pro Windowsy aplikace, no vlastně i multiplatformní aplikace nad .NETem, jaký se použije zaml? Bude to UVP? Bude to VPF? Bude to Xamarin Forms? No tak můžeme si dát asi nějakou sázku a myslím, že prohráme všichni, protože momentálně to nevíme. A jakoby můj osobní názor je, že se budeme klonit spíš k tomu Xamarin Forms zamlu. S nějakýma, řekněme, takovýma fixema pro ty nejkřiklavější odlišnosti. Takže je možný, že se to zmigruje do MAUI zamlu, který si předtím nezmínil, ale jak jsem říkal, je to něco, co se diskutuje, zase sbírá se spousta feedbacků a i když se podíváš na komunitu, tak spousta lidí na to má různý názor, víceméně ovlivněný tím, co ten jejich projekt, odkud ten jejich projekt vychází. Jo.
Takže když někdo píše od začátku, nebo někdo migruje z UWP, nebo někdo migruje z WPF, tak má ten svůj zaml, který by tam chtěl protlačit. Ona vůbec o zamlu se na buildu docela dost mluvilo, protože se releasovala nebo bude se releasovat verze WinUI 3.0, která by měla být ta další generace zamlu pro Windowsy. A samozřejmě hned s tím vyšla nová verze Uno Platform, která v podstatě teďka, řekněme, supluje zamla Informs, že nabízí i ten zážitek z jednotného zamlu na webu. Takže uvidíme, no. No co se stane s Uno Platform, Marku? Máš, tušíš, jestli vůbec se to taky bude nějakým způsobem integrovat do MAUI, nebo to pořád bude žít zvlášť? Jednáte třeba s lidma kolem Una? Tak komunikujeme, my samozřejmě komunikujeme s lidma a ta komunikace je intenzivní na těch frontách, kde oni nás hodně používají, což zase, když se vrátíme úplně zpátky na to, a když jsme ten rozhovor začali, tak jsme se bavili o tom WebAssembly, o tom browseru a ono je víceméně používá přesně tu samou technologii, to znamená používá jakoby mono verzi runtimeu, aby pouštěli WebAssembly a tím pádem zaml C# na webu. A takže jakoby to je to, kde myslím, že komunikujeme hodně intenzivně. A co oni mají v plánu, si myslím, že bych nechal na nich. Já nebudu interpretovat to, co oni mají a jakoby ve své roadmapě, ale viděl bych to jakoby něco, co může žít. Já nevidím moc důvod, proč by to nemohlo žít jakoby separátně, proč by to nemohlo mít trošku jinou cílovou skupinu. A ono prostě vzniklo tak, jak vzniklo a vyvíjí se svým směrem. A jestli my bychom chtěli umět víc, z toho, co Uno umí, to je jakoby otázka, a kde jakoby udělat tu hranici, ale řekněme, uvidíme. Teď, co my se soustředíme, je MAUI, a to je pořád ještě, řekněme, minimálně rok, rok a půl před námi. A viděl bych, že spíš jakoby ten další krok může být spíš jakoby ten směr k tomu WinUI, nějaká forma integrace lepší, například pro to WinUI, ale to je jakoby momentálně z mojej strany jako těžká spekulace, takže říkám, uvidíme, co bude příští rok. No a MAUI není samozřejmě jenom ale o zamlu, protože to je taková velká věc, co anoncovali, že bude podporovat takzvané MVU, Model View Update, tak můžeš nám k tomu něco říct? Víš o tom něco? No, popravdě, abych řekl, tak vím o tom asi méně, než víš ty, protože vím, že ty jsi jakoby expert a ten, který tohle živí a zajímá denně. A takže já vím, že rozhodně tam ten cíl, že když se podíváš na celé to MAUI, je tak udělat ten framework ještě jakoby zajímavější pro víc scénářů a právě přidání těchhletěch kontrolérů těch pohledů je věc, která jakoby dává dobrý signál a já plně podporuju. Takže teď jsou tam, jestli se to dobře vybaví, teď jsou tam v podstatě dva jakoby naplánovaný, ale dokážu se představit, že tam někdo, ať už z komunity nebo i od nás, třeba přidá něco dalšího zajímavějšího. Jak to doplním k tomu MVU, že teď současná verze, která se plánuje do MAUI, vychází z frameworku Comet, který můžete najít na GitHubu a píše to nějaký manažer, vývojář z Microsoftu a kdyby vás to zajímalo nějak víc, tak myslím, že má i livestreamy, jak postupně začíná integrovat Comet do právě MAUI repa, takže pro diváky, které to zajímá víc, máte možnost se podívat. Mě zaujalo, když ukazovali v různých demech právě MVU a MAUI v praxi, tak tam používali Fluent C#, což je věc, která umožňuje vlastně definovat to, nejen to uživatelské rozhraní, ale i tu interakci s tlačítky a podobně rovnou v C#. A umožňuje třeba live reload, takže pak je možný si na tom zařízení nebo v emulátoru zobrazit tu apku a rovnou si ji aktualizovat při každém uložení. Což je taky věc, po které jsme prahli se Xamarinem dlouho a ne úplně to fungovalo. Tak
to může být jaký zajímavý. Říká se, že to je jako elmiš, je to podobný elmu. Já jsem elm nikdy neviděl, ale pokud máte třeba kluci víc zkušeností s tímhle, můžete to zkusit okomentovat taky. Já můžu říct, že je to totálně okopírované Swift UI, který vypadá velmi podobně jako Elm, takže někde se tam mezi sebou vykrádají. Takže pokud teďka momentálně děláte ve Swiftu a chtěli byste přejít na .NET, tak rozhodně tohle bude velice podobný. No já jenom možná jednu, nepůjdu úplně do detailu, protože je to takový zase zajímavý topik, ale to je něco, co my určitě hodně zblízka sledujeme. A myslím si, že ty lidi, kteří například, nebo jestli někdo z vašich posluchačů je hodně zapalený do vývoje C Sharpu, tak už si toho všimnul, že jsou tam nějaké náznaky, že něco takového by se mohlo dostat přímo i do jazyka. A nebude to nejspíš ta příští verze, ale řekněme možná nějaká verze po. Ale souhlasím s vámi, nebo souhlasím, že ta inspirace z toho Swift UI jakoby pro naši stranu i pro C Sharp je hodně silná. Já jsem ještě chtěl dodat k těm frameworkům, abych potěšil naši funkcionální kamarády, kteří nás poslouchají, že jsem viděl na internetu, že dokonce za Mindform s tím se zajímal i od lidí, kteří píšou F-Sharp, takže vypadá, že nebude to jenom o C-Sharpu, ale i o F-Sharpu. Bezva. Úplně na závěr, kdy si budeme moct tyhle věci osahat? Kdy si to budeme moct vyzkoušet? Jestli jsem to správně pochopil, tak zatím to nejde. Nějaké první preview by mělo být do konce roku, ale vlastně to vydání nás čeká až s dotnetem 6, to znamená nikoli v 5, který vlastně bude teď, ale až 6. Jak to vypadá časově? No, tak to, co jsi řekl, tak to máš úplně správné informace. To znamená, co je nejblíže víceméně release .NET 5, který bude dostupný během konce tohoto roku. Myslím si, že ten datum je 10. listopadu, jestli teď to správně vzpomínám. A to bude víceméně to, kde tyhle ty věci ještě nebudou dostupné. Nicméně tohle to jakoby je, co už se na čem se pracuje a co je pod pokličkou, takže plán je, že víceméně začátkem příštího roku, ten termín ještě nebyl víceméně stanovený, ale chtěli bychom začátkem příštího roku mít nějaký oficiální public preview, kde by tohleto někdo už si s tím mohl opravdu začít nejenom hrát, ale třeba i nějakým způsobem zkusit zmigrovat a dát nám nějaký feedback, ať už pozitivní nebo negativní. A tímhle se víceméně potom budeme zabývat celý zbytek toho příštího roku, to znamená a ty preview by způsoby měly následovat, řekněme, v nějakým měsíční, možná 6-8 týdenní kadenci a finální release zase bude na podzim, to znamená zase budeme někde cílovat ten listopad dalšího roku. A tam už teda by měl být možné vytvořit malý pro všechny ty platformy, kde by člověk chtěl, a přemigrovat ať už stávající Xamarin nebo i nové projekty na .NET 6. Já bych měl ještě jednu otázku. Opravdu je MAUI ten poslední oficiální název, protože spoustu lidí jako o tom zvažuje, jestli opravdu to myslí všichni vážně. Teď snažíte se mě dostat do úzkých a tak to vezmu jakoby z trochu jiné strany. Já bych řekl, že ano, nejsem jakoby, úplně na tom nemůžu komentovat, jak to přesně je, legálně, nelegálně, ale já si myslím, že to prošlo už přes tolik iterací, že to opravdu je finální verze. A já osobně to beru jako finální verze, takže nevidím prostě důvod, že by se to měnilo. Tak když tak zašumíme to, co si teď řekl, kdyby náhodou se něco změnilo. Ale ne, oficiálně, a já si myslím, že je to tak i komunikováno. A tak, jak to bylo komunikováno na buildu, tak jak to komunikují všichni, jako by to prošlo už nějakou interní diskuzí a těch jmen tam bylo jiných, to není první jméno. Ten způsob k toho výběru tam prostě byl docela dlouhý, takže to mi dává docela jakoby silnou dověru, že tohle už jakoby zůstane.
Co naši posluchači, jak se můžou zapojit? Dejme tomu, že máme někoho, kdo má velmi silný názor na to, jaký zaml by se měl používat, nebo třeba jaké funkcionality mají, kde ležet, v jakém namespaceu a podobně. Co s tím můžou udělat? Dá se vyjádřit k té specifikaci, která se právě vyvíjí? Určitě, určitě můžou. Všechno, o čem jsme se dneska bavili, jsou víceméně open source projekty, které jsou lehce k najítí na GitHubu. A když ne lehce, tak přes nějaký blog nebo něco dalšího. Případně předpokládám, že kdokoliv se posluchačů můžete tweetnout dotaz na vás, kluci. A Maui je už dnes existující repo. A to znamená, když někdo by měl zájem, ať už diskutovat, nebo prostě nějakým způsobem probrat ty problémy, tak se může normálně jít do .net/Maui a tam už dnes existuje víceméně issues a ty issues jsou všechny víceméně nějakým způsobem proposal nebo nějaký otevřený topiky a hlavně nevím, kolik z nich diskutuje a jaký formu zamlu použít, ale určitě to bude víc než jeden už dnes se spoustu komentářů, to znamená, dá se tam projít, dá se prostě podívat, jaké jsou ty názory a klidně se vyjádřit a myslím si, že jak budeme postupovat během toho roku, tak se tam začnou na tom samém ripu vznikat i standardní pull requesty, ať už na migraci za Marine Forms nebo i na nové věci. Takže v tom ripu je i kód a všechno kolem toho. Momentálně tam jakoby kód není, protože to, nebo jakoby je tam prostě nějaký původní, nebo ten první, řekněme, nástřel, a kde se spousta věcí jenom přejmenovala, ale je to víceméně něco, co bych já jakoby doporučil všem se na to podívat, jenom jakoby ten první výstřel, první prostě počáteční bod, odkud se ty věci začnou zlepšovat, měnit a tak nějak jakoby přizpůsobovat tomu té vizi toho OneDotnetu. No tak skvělý, tak v tom případě držíme hrozně palce, ať to vyjde, hlavně v té dotnet čese, práce před vámi opravdu hodně, Marku, a třeba až vyjde Maui, tak se zase tě pozvem a řekneš nám, co a jak dál to vypadá. Tak určitě budu rád, nemusíte vy ani posluchači jenom držet palce, stačí otevřít jeden z těch GitHub projektů a podívat se, co by vás tam třeba zajímalo a klidně i zafajlovat issue nebo například zkusit si s ním pohrát a zkusit nějaký pull request, ať už na to, co by někdo třeba chtěl vidět jako novou funkcionalitu nebo opravit to, co se mu líbí. Dobrá, tak jo, všichni společně vzhůru za jednotným dotnetem. Měj se krásně. Tak jo, díky za pozvání a zase někdy příště. Tolik náš výlet na Maui. Doufám, že vás to zaujalo, že jste si z toho od něco zajímavého odnesli. A co dál? Máme nějaké pozvánky, Vojto? No, konečně nějaké pozvánky máme. Já chci pozvat na F-Sharp Conf, která proběhne 5. června. Je to online akce. Je to hlavně pro fanoušky F-Sharpu, jak název napovídá. A jeden z organizátorů je i Roman Provazník, kterého jsme v podcastu již měli. Takže zdravím Romana a všechny vás zvu teda na online konferenci fsharpconf.com. Tam najdete další informace. Zmáváme Romanovi takhle virtuálně. No a jinak samozřejmě budeme rádi, když nám napíšete, jako vždycky napište nám třeba na info@.netpodcast.cz, tak jak to udělal Radek, který nám napsal velmi dlouhý e-mail, do kterého vypsal všechno, co ho napadlo a dal nám moc hezký feedback, z kterého si hodně vezmeme. Postupně začínáme implementovat ty nápady, které nám tam předestřel a možná Radka i uslyšíte v některém díle. A já nemůžu nezmínit jednu věc, pokud byste nás chtěli třeba podpořit, tak v soutěži Podcast roku nás můžete zadat, abyste podpořili nás v této anketě a třeba vyhrát nějakou cenu. Můžete tam napsat 3 podcasty, ale stačí samozřejmě jenom jeden. Dobrá, tak jo, mějte se krásně, poslouchejte nás tam, kde posloucháte podcasty a budeme se těšit zase příště.
Zase příště, naslyšenou.